Konference Eduka Digitální revoluce proběhla 10. října 2022 v Liberci a zahájila letošní veletrh Eduka Week. Konala se v liberecké Home Credit aréně. Konferenci připravil Národní pedagogický institut České republiky v rámci projektu Národní plán obnovy Digi s cílem seznámit učitele a ředitele základních a středních škol se změnami, které souvisejí s zaváděním nové informatiky. Řečníci se ve svých prezentacích zaměřili na to, jak ve školách zvládnout změny, které přináší revize rámcových vzdělávacích programů s komponentou ICT. V plenární části odborníci také mluvili o potřebě změny současného způsobu vzdělávání. Prostor pro workshopy byl připraven na základní škole Lesní. Účastníci si tady prakticky vyzkoušeli, jak rozvíjet digitální kompetence ve svém předmětu. Děkujeme všem za účast a za rok se na vás pod Ještědem znovu těšíme.